nejlepší Ferrari všech dob. Všech s F. Ferrari, na který dohlížel ještě sám Enzo. A Ferrari, který vznikl díky skupině B. Ferrari, který bylo ve svých době nejrychlejším produkčním vozem a který dokázalo poršáku 959 natrhnout prdel. Dneska si řekneme všechno, co potřebuješ vědět o Ferrari F40. legendě, která doopravdy vznikla kvůli skupině B. Totiž skupina B začala v roce 1982 a Ferrari plánovalo nějakou účast. A protože vědělo, do čeho jde a protože věděla, že FIA zahodila všechny svoje pravidla do koše, tak připravila neskutečně schopný auto. Připravila Ferrari 288 GTO. Bohužel ve chvíli, kdy 288 -čka přišla, už se ve skupině B proháněly šílenosti jako T16 nebo jako Audi Quattro S1. A s tím se normální 288 GTO prostě nemohla srovnávat a nemohla si tím závodit. Takže kluci z Ferrari smutní se vrátili zpátky k rýsovacím prknům, aby připravili Lepší, rychlejší, výkonnější, lehčí, Ferrari 288 GTO Evolucione. A s tím přišli zpátky do skupiny B. Bohužel tam přišli v roce 1986. A jak víme, tak v roce 1986 skupina B padla kvůli smrtelným nehodám a kvůli tomu, že skupina B byla prostě moc nebezpečná. A tak kluci z Ferrari postavili dvě úplně neuvěřitelné auta. Postavili neuvěřitelný závodní auto 288 GTO Evolucione a neměli co s ním udělat. Enzo už věděl, že tady moc dlouho nebude a v roce 1987 mělo být oslavených 40 let Ferrari. A tak se všechno dalo tak nějak dohromady a Enzo zavelel a řekl, v roce 87 představíme nejrychlejší auto světa. Což se asi klukům, kteří pracovali ve Ferrari, úplně moc nelíbilo, protože to pro ně znamenalo postavit Ferrari F40 za 13 měsíců. A taky ho za 13 měsíců postavili protože v roce 1987 se představilo Ferrari F40. Absolutně ultimátní legenda. Jedno z nejhezčích aut na světě. A auto, který v dnešní době prostě už nemůže vzniknout, protože v době, kdy vznikalo, byly úplně jiný pravidla. Tohle je jednorožec. Ale těchto jednorožců bylo celkem stádo. Vyrobit se jich mělo 400, a nakonec kvůli obrovský poptávce, velice nečekaně kvůli obrovský poptávce, se jich vyrobilo 1311. Pod kapotou, tady pod kapotou, se skrývala V8 o objemu 2,9 litru. Ta neměla jedno turbo, ale dvě turba. Díky kterým dělala 478 koní při sedmi tisících otáčkách a absolutně neuvěřitelný zvuk. Zvuk, který když slyšíš, tak zapomeneš na tom, že existuje svět a jenom vnímáš tu ultimátní brutalitu toho auta. Skoro všechno na tomhle autě bylo z karbonu. A co nebylo z karbonu, bylo z kevlaru. Celý auto bylo postavený na trubkovém šasí a samotný motor nebyl typický hliníkový, ale byl z horčíku. Což je úplně šílená technologie, ale ušetřilo to pár kilo. v tomhle šlo jenom o to být nejrychlejší. V dnešní době je Ferrari známkou luxusu. Ferrari musí být jako v pokoji, když si tam sedneš, tak je to musí hezky obejmout. A je to, je to jako Mercedes nebo jakýkoliv jiný luxusní značky. Je to rychlý, ale pohodlný. Luxusní. Teď jsme testovali Mercedes AMG SL55 a to je přesně to. Je to hrozně moc luxusní, hrozně moc rychlý, má to 500 koní, ale cítíte tam ten kompromis, cítíte tam, že to auto by mohlo být víc hnaný k nějaký hraně, k nějakému extrému a přesně to F40 byla. Chtěli byste kliku? Ne, Místo kliky byl ve kabel, za který když se zatáhli, tak se otevřeli dveře. Proč? No protože klika váží. A to auto muselo být co nejlehčí. Taky vážilo 1100 kg. Hledali byste možná stahování okén? Marně. V původních 50 verzí neměly stahovací okna. Ale nakonec jim tam dali klimošku, což po nějaký době otočili a nechali sundavací okna a klimošku zase vyndali, protože zjistili, že ta klimoška váží víc než ty okna. Takže část F40 tak má klimatizaci a nemá stahovací okna a druhá část to má obráceně. Nečekejte, že byste ve dveřích viděli nějakou výplň, že by to bylo takový klasicky hezky polstrovaný. Ne, koukáte na holej karbon. Proč? Protože to váží. Přístrojovka, čekali byste něco luxusního? Ne, poflakovaná tak, aby se neleskla a to je všechno, co dostanete. Typicky moderní ovládání na volantu. Ne, prostě máte volant. Co víc byste chtěli? A to mě na tomhle autě baví, to mě na tomhle Ferrari baví úplně nejvíc, že tohle auto je, je něco, co vyšlo ze závodáku. Auto, který prostě a jednoduše mělo pokořit Porsche 959 a že ho pokořilo. Maximální rychlost, 324 km/h. je to rok 1987. A v té době to bylo naprosto neuvěřitelné. Zrychlení z nuly na 100 za 4,1 sekundy. A auto, který se v zatáčkách chovalo absolutně nekompromisně. Samotný Ferrari F40 bylo něco neuvěřitelného. Ale z 13 11 kusů Existovalo 18, 17, proč to na začátku bylo 18, a proč pak 17 si řekneme, jednorožců mezi jednorožcema. Totiž myšelo to automobily, kluci, který s Ferrari spolupracovali, dostali velice zajímavou poptávku. Postavit s Ferrari F40 to, co to mělo být na začátku závodní auto. A tak kluci postavili Ferrari F40 LM. A nebo později evolucione, protože zase se to vracelo ke svým kořenům z 288 GTO. Ferrari F40 LM mělo pod kapotou stále V8 o objemu 2,9 litru. Jenže to už nebyl model F120A, byl to model F120B. A tam se stalo pár psích kusů. Výkon bez omezovače mělo ze 478 koní na 760. 760 je absolutně nesmyslný číslo, když se bavíme o autě, který má pohon na zadek a žádný asistenty, žádný ABS, žádný posilovač řízení. Dosáhli toho tím, že jednak zvedli kompresní poměr ze 7,7 1 na 8 k 1. Zvýšili tlak turba teda tlak turb, na 2,6 barů. Auto dostalo větší mezichladiče, dostalo tvrdší podvozek, lepší odpružení a ještě něco málo zhublo. Takže F40 LM vážil jenom 1050 kg a byl to závodák. Jakože to bylo fakt závodní auto, se kterým se závodilo. F40 LM posunula zrychlení z 0 na 100 z 4,1 sekund na 3,1 sekund. A maximální rychlost byla 370 km/h. A je to auto, který skutečně závodilo. Dokonce mělo i potenciál vyhrát 24 hodinovku Le Má. Bohužel pršelo a McLarenům to drželo líp. Bylo jich 17 nebo 18? Dle všeho jich bylo 18, nebo alespoň určité prameny tvrdí, že jich bylo 18. Ale jedno, miliardář Jean Blaton tak upravil, že Ferrari řeklo, že tohle už není F40 LM. A to, co Jean Blaton udělal, je jednorožec mezi jednorožcema a mezi jednorožcema. Bavíme se o Ferrari F40 Barchetta. Barchetta, nevím, jak se to vyslovuje, don't care. Jediný, F40, který není červený, ale žlutý. A co je důležitý, vypadá spíš takhle. Jean Blaton byl se svou F40 LM tak nespokojený, že si přizval Tonyho Gileta, člověka, který následně udělal Gileto Vertigo, který měl auto přepracovat. To dostalo nově lichoběžníkové zavěšení a taky systém pushrod. Ale to nebyl jediný, kdo se do F40 LM Jeana podíval. Pozvali si starý, dobrý, známý, myšlelo to automobily. A ty měli za úkol udělat tohle. Sundat z toho střechu. A kluci to udělali, protože proč by ne, dostali za to zaplaceno a měli udělat něco, co bude ještě víc ultimátnější a víc jednorožcevitý, než udělali doteď. Pustili se do toho. A aby to bylo na první pohled jasný, jako kdybyste si nevšimli toho, že to auto nemá střechu, se přestříkalo do podobně takový žlutý. A tím vzniklo auto, který nasralo Ferrari natolik, že řeklo, že tohle auto není F40 LM. A pravděpodobně proto se udává, že F40 LM bylo 18 a najednou se říká, že jich je 17. F40 je za mě nejlepší Ferrari všech dob. Protože nic není víc ultimátního. A mě osobně baví mnohem víc jeho brutalita a čistota, než moderní luxusní Ferrari, kde máte vyhřívaný sedačky, tlačítka, displeje. Prostě F40 byl ten správný závodák, který si namazal Porsche 959 na chleba. Tohle je za mě nejlepší Ferrari. Co na no to říkáš ty? Myslíš si, že F40 je nejlepší Ferrari nebo máš jinýho adepta na tohle místo? Napiš do komentu. A nezapomeň, Klikněte na odběr.